Co to je za gol? Šmráci. Dělejte vy pusíčce španělský. Bože. Tak ho první byl nej. A to břev to bylo ještě lepší. Jak to... Jak z 5 metrů to napálil do břevna. Prostě všechno, co aspoň trošku ten první dotek obíč, tak faul není, no. Jsem si to. Záluška! Byl hezkej pas, ale. Volar ve svýho. Ještě takhle brutálně o maličku, nejde. Jo, to. Jo, asi. Asi. Dobrý. Oh, Záluška! Damn it, Will!
Pojď Bujol. Lajna! Zápasy a jeden si vyhrál ze dvou, vedu 2-1. Ježíš ty vole, ale kdyby to nebyla taková demence prostě. Hej, já si to ukládám, tohle mělo chybu.